Koncem dubna se na brněnském výstavišti konal prestižní mezinárodní stavební veletrh IBF 2015 společně s veletrhem nábytku a interiérového designu Mobitex. Této unikátní přehlídky světových trendů v oblasti stavebnictví, stavebních inovací, techniky, nábytku a bytového designu se zúčastnilo přes 750 vystavovatelů z 20 zemí světa. Jejich novinky zhlédlo 50 000 návštěvníků. Vrcholem veletrhu bylo slavnostní předávání cen nejlepším exponátům. Za progresivní design získává exponát sedací souprava Syra, výrobce a vystavovatel Jech.cz SRO. V letošním roce jsme získali tady na Mobitexu cenu za progresivní design. Získala ji sedací souprava Syra, která je tady za námi. Ta sedací souprava je výjimečná tím zpracováním především dřevěné konstrukce, ale vždycky, když je posuzována na nějakých soutěžích, tak je taky oceňována a hodnocena tím, že se na ní i výborně sedí, že je jak designově zajímavá, tak se i na ní velmi dobře sedí. Tady ta sedací souprava mimochodem získala první místo na výstavě Modom v Bratislavě, kdy získala cenu Modom, to bylo v říjnu v loňském roce. Potom byla oceněna na výstavě Vnitře, kde získala první místo v oboru čalovněný nábytek, to bylo v březnu letos. A před měsícem v Praze na Progenteriu získala cenu Grand Prix. Takže jestliže je dnes na veletrhu Mobitex po čtvrté v řadě, na čtvrtém veletrhu znovu hodnocená, tak to asi není náhoda, asi je opravdu dobrá. Dáváme na veškerý nábytek 5letou záruku. Snažíme se ten nábytek dělat tak, aby jsme se mohli zákazníkům podívat vždycky přímo do očí a určitě se zákazníkem nikdy nesmlouváme, že něco je vlastností výrobku, nějaká vada a podobně. Prostě snažíme se to dělat velmi poctivě a myslím si, že to je ta naše hlavní deviza, která se nám vrací, která se nám vyplácí. Děláme kolekci pečovatelského nábytku, který se prodává především do domovů pro seniory, do ústavu sociální péče a prostě do této ty oblasti. Tam si troufám říct, že jsme velmi dobrý a snažíme se i o prodej v zahraničí. Gratulujeme společnosti Jech v zisku prestižního ocenění a přejeme mnoho dalších obchodních úspěchů.